Máme před sebou vyhlašování už 10. ročníku Vodafone Firma roku 2015 a Česká spořitelna Živnostník roku 2015. Samozřejmě Hospodářské noviny jakožto vyhlašovatel jsou u toho už 10. rokem, takže jim moc děkuji. No a já věřím, že tady v Jihomoravském kraji to opět dýchá podnikatelskou náladou. Všichni jste pozitivně naladěni a já jsem rád, že za chvilku ty finalisty uvidíme i tady na pódiu. Dámy a pánové, jak už jsem říkal, Vodafone jako titulární partner firmy roku už 8 let podporuje tuto soutěž a nově Česká spořitelna u živnostníka. Měla by tady být členka rady Jihomoravského kraje paní Bohumila Beranová. Dobrý večer, dámy a pánové. Těší mne, že vás mohu pozdravit jménem Jihomoravského kraje u příležitosti vyhlášení výsledků krajského kola soutěže, ve které se již 10. rokem formou objektivního hodnocení porovnávají firmy a živnostníci z Jižní Moravy. Za malý okamžik budeme znát vítěze živnostníka a firmy roku za Jihomoravský kraj. A já bych poprosil za portce v tuto chvíli Milana Sedláčka a za vyhlašovatele Kateřina Adamcová, Hospodářské noviny a Čes prodej Kateřina Novotná. Dobrý večer, vítejte na pódiu. Na třetím místě se umístil Pavel Minář. Na druhém místě se umístil pan Vítězslav Drahoš. Skončila sladká paní Jarmila Křížová. Pusinky. První místo za Jihomoravský kraj, paní Jarmila Křížová, cukrářství a pernikářství Pusinka. Vánoční cukroví z Pusinky ušetří ruce nervy vaší maminky. V kategorii Vodafone Firma roku to nebylo tak jasné jako u živnostníka roku, to znamená, trošku jsme se tam jako porota lišili. A na třetím místě skončila společnost Gumex. Příjemná radost určitě pro zástupce společnosti Gumex. Druhé místo si odnáší společnost Čegan. Vítězem se stává společnost Sonnentor. Společnost Sonnentor, výroba biočajů a biokoření si u porodců zasloužila titul Vodafone Firma roku 2015.